Jihočeský kraj si dlouhodobě drží prvenství v nejnižším počtu lidí nakažených koronavirem. Zároveň je také krajem, který je do značné míry spjat jak s turistickým ruchem, tak také s lesní krajinou. A to jsou témata, která jsou nejen aktuálními, ale také do značné míry ohrožující právě Jihočeský kraj. Jaký je pohled poslance za Jihočeský kraj, za KDU-ČSL a také předsedu poslaneckého klubu KDU-ČSL Jana Bartoška, který je z Dačic? Právě to budou otázky dnešního rozhovoru pro web Krumlováci. Dobrý den. Dobrý den a děkuji za pozvání. Jak si vysvětlujete, pane poslanče, ten nejnižší počet nakažených v Jihočeském kraji? Já osobně to považuji za zázrak. Ono asi moc racionální vysvětlení to nemá. Myslím si, že Jihočeši se chovali ukázněně a myslím si, že to je velké štěstí, Bohu díky za to. Právě Jihočeský kraj je krajem, který sousedí s horními Rakousy v Rakousku. Částečně můžeme tam ještě najít kousky související se sousedním Bavorskem. Jak si pak vysvětlit, že například tak častokrát jsme slyšeli o těch problémech v uvozovkách pendlerů a lidí přestupujících hranice, když například v Jihočeském kraji se jednoznačně žádný takový problém nevyskytnul? Tak, jak já jsem měl informace, tak část skutečně toho onemocnění souvisela s lidmi, kteří odjížděli pracovat přes hranice. Že by to vyloženě o tom nebylo, takové informace nemám. Ale podle mě to svědčí o tom, že byly rychlé záchyty, lidi šli rychle do karantény a o to víc pak je překvapující, když v jedné jeho české nemocnici lidi, kteří se prokazatelně setkali s někým, kdo byl nemocný, tak to neřekli zdravotnickému personálu a to pak vedlo k uzavření celého oddělení. Tohle to jsou potom třeba spíš modely, které já nechápu, protože zdravotnický personál samozřejmě je třeba chránit. Zastavme se ještě u toho pojmu pendleři. On má takovou trochu, řekla bych, dehonestující atmosféru. Přitom hranice jako takové už nefungují, tak jak jsme si bohužel zvykli nejen v období železné opony byli nuceni zvyknout, ale i v období následujícím. Užíváme si v dobrém slova smyslu šengenského prostoru a jsou to lidé, kteří prostě jezdí za prací třeba 5-10 kilometrů jenom přes hranice a najednou se ocitnou v takovém skupině, která je takto jako ne úplně hezky jaksi označována. Cítíte to jako nějaký takový, řekněme, problém ve vzduchu? Mně se ten termín nelíbí. Já mluvím o lidech, kteří pracují v zahraničí. A je to dobře, Bohu díky za to, kdo může a sežene pěknou práci venku, tak ať jezdí, nebo kdo chce, ať pracuje doma. O tom je Evropa, o tom je svobodný svět. Bohužel, a tady se můžeme bavit, jestli to bylo dobře nebo špatně, že se ty hranice zavřely. Jaký je váš názor? Bylo to dobře nebo špatně? Já si myslím, že jsme to měli nechat bejt. Protože mohli jsme nastavit systém testování, mohli jsme nastavit systém, aby ty lidi mohli zůstávat delší dobu venku, ale připravit je ze dne na den. I jako řadu podnikatelů u nás, hospodských prostě a jiných o práci, to není dobře. Nehledě na to, že takovýto uzavírání do národních hranic, takový ten strach z toho venku, si myslím, že nám neprospívá. Bylo by dobré, a já to tak vnímám, vnímat Evropu jako jedno místo pro život, které společně komunikuje. Souvisí s tím také nejenom jedno místo Evropa, která spolu komunikuje, ale také někteří se kriticky vyjadřovali k tomu, že vlastně problémem se ukázalo těch 27 zdravotnických politik a to, že například strategické výroby nemusí být jenom v České republice, ale na území Evropské unie. Je to problém, řekněme, našeho vnímání regionu, místa, státu a společenství států? Téma ochranných prostředků a léků je velké bezpečnostní téma, kterému se bude muset Evropa do budoucna věnovat. Zjistili jsme, že v případě velkého problému a uzavření hranic vlastně Evropa nemá kapacitu, protože výrobní kapacity. Udělali jsme to, že jsme jeli na nejnižší cenu, všechno se převedlo do Číny a najednou, kdyby Čína neprodávala, tak nic nemáme. Evropa si musí vytvořit vlastní kapacity na ochranné pomůcky a léky, aby v tomto případě Evropa byla soběstačná. Jak na to byl Jihočeský kraj? Jste krajským zastupitelem? Zde bych chtěl ocenit práci Jihočeského krizového štábu a já si dovolím říct, že jižní Čechy a celkově české zdravotnictví vydrželo a obstálo na jedničku vládě navzdory.
obstálo na jedničku, ale přijdou dny následující. Podle jedné ze studií o práci v jižních Čechách přijde zhruba 4 000 lidí právě z oblasti cestovního ruchu. Ohrožený je celý, řekněme, turistický segment cestovního ruchu a navazující služby. Jaké vy navrhujete řešení, jak se tu situace ven a co považujete také za reálné? Kompenzace, když se mají dít, tak na této úrovni musí být z pozice státu. Krajské zastupitelstvo může pomoct částečně, ale tady se bavíme o tak velkém objemu peněz, že stát by měl kompenzovat a zaplatit prokazatelné ztráty. To znamená, jestliže ty, kdo pracují v pohostinství a podobně, mají prokazatelné ztráty, tak by jim to stát měl uhradit. Stalo se, že se na vás někteří právě podnikající v této oblasti obraceli, poněvadž i přes některé vládní programy a proklamované programy to ne v praxi zcela funguje? Obrátilo se na mě řada jihočeských podnikatelů, jinak z důvodu neschopnosti vlády dobře vysvětlit, jakým způsobem probíhají jednotlivé opatření a jak se uvolňují. Tady bych chtěl poděkovat jihočeské hospodářské komoře, s kterou jsem dobře komunikoval a velice dobře zafungovala. Druhá věc byla tím, že se opakovaně měnily podmínky, tak to působilo chaoticky a dále čerpání některých podpor se zpomaluje díky složitosti vyplňování formulářů nebo případně toho, že ty peníze jsou na účtě příliš pozdě. Když hovoříme o, řekněme, otevření hranic, domníváte se, že může být i rizikem, že se například na vládní úrovni projednávají nejrůznější náměty typu koridorů do Chorvatska a podobně. Předpokládáme, že i Rakousko se bude snažit, abychom využili jejich nabídky turistického ruchu. Nemůže to být další riziko právě pro cestovní ruch v tuzemsku? Já jsem zastáncem otevřených hranic a možnosti cestovat, kam člověk chce. Ale sám za sebe říkám, že letošní dovolenou strávím v České republice a kdo může, tak to doporučuju. Doufám, protože, že v Jihočeském kraji. Samozřejmě, jako pravidelně, na ryby pojedu. Ale kdo může, tak to je moje prosba a žádost. Kdo můžete, zůstaňte doma, podpořte český průmysl, podpořte český podnikatele, utraťte ty peníze doma, to je ta nejlepší pomoc, co teď potřebuje Česká republika. Nejenom koronavirus v souvislosti s jižními Čechami, ale také kůrovec a také sucho a ohrožení lesních porostů. Vy už jste před několika lety, když problém s kůrovcem se objevil na Šumavě, se k danému vyjadřoval. Je to také téma, které vás provází a podíváme-li se na mapu, tak jsou to rizika, která možná si v této situaci uvědomujeme méně, než by bylo záhodno. Co se domníváte, že může být výstupem, co může být reakcí krajského či celostátního politika, jak bychom se měli k těmto problémům postavit? Otázka kůrovce je otázka vody a tím pádem je to otázka bezpečnosti. Je to naprosto klíčová a uvidíme, že sucho pro letošek a pro budoucnost bude obrovské téma, protože to je otázka i potravin. Z pozice kraje si myslím, že bude potřeba mnohem intenzivněji zainvestovat výsadbu nových stromů a podporu výsadby nových stromů, stejně tak jako podporu mokřadel a udržení vody v krajině a péči o krajiny. Děje se tak? Myslím si, že v současné době kraj dává určité peníze, ale do budoucna ta podpora musí být mnohem masivnější, protože když nebude voda, tak si můžeme vysnít 15 bloků nových jaderných elektráren, cokoliv jiného, bez vody prostě nemůžeme žít a tam musí teď největší podpora. Související otázka znamená, jestli my se opět neutopíme v nějakém systému dotací. Co mám na mysli? Například dotace na vytváření remízků a křovin, které se tam vysazují, to je to mokřadlo, o kterém hovoříte. Opět si dovolím udělat srovnání se sousedním Rakouskem, kde se také osazují remízky, kde výsadbu do nějakého vzrůstu zabezpečuje společnost, která provozuje celé lesní hospodářství v Rakousku, státem vlastněná, a místní sedláci si jezdí do dané provozovny a zdarma si vezmou ty keře, které potřebují na ty remízky. Zdali pak náš systém, jak vytvoříme dotace, nebude mít v konečném důsledku to, že pro sedláky a malé rolníky bude zbytečně náročné vytvářet nějaké dotazníky. Posléze někdo bude kontrolovat a u každé dotace to je tak, že nechci teď střílet procent, kolik stojí za administrování jenom této dotace. Není to někdy, že se snažíme jaksi chytnout kočku za její ocas? Systémy dotací bývají dost často složitý a komplikovaný, to je pravda. To znamená, jestli to má být efektivní pomoc, musí být rychlá a žádosti jednoduché.
Ale a je vůbec smysluplné, aby na všechno byly dotace? Není tenhle ten systém, kdo tak asi půjde si pro křoviny, které jsou nejvhodnější do remízku, jiný než ten, kdo dělá remízek? Na Dačicku zmizely smrkový stromy, smrkový lesy. Ta katastrofa je tam obrovská, pomalu na Vysočině, kdo to tam zná, je to rezavý a co je vykácení, tak jsou holiny. Vlastníci lesů, a ty především malí, dost často nemají dostatek prostředků na to, aby obnovili tu kulturu lesní, protože cena dřeva je strašně dole. Je naprosto klíčový, aby v tento moment pomohli jak obce, tak kraj, tak stát. Stát může pomoct například s daňovým výhodněním, kraj může podpořit výsadbu nových stromků. Tak systém pomoci je různě, ale je potřeba, aby jsme konali rychle. Web Krumlováci je určen především pro obyvatele, sympatizanty, příznivce jak Českého Krumlova, tak okolí. Vy jste jihočeským poslancem, také jihočeským krajským zastupitelem. Český Krumlov má takovou poměrně složitou situaci. Na straně jedné je to hned v souvislosti s Prahou nebo těsně za Prahou místo, které navštíví největší počet návštěvníků. Na straně druhé samozřejmě také pro Krumlováky jako takové je to někdy vedle toho požehnání, řekněme, i prokletí. Byl byste pro nějakou míru regulace tak, abyste chránil, ochraňoval to město před právě tím masovým turistickým průmyslem? Tak jak jsem mluvil s lidma z Krumlovska, tak dneska se mnohým po těch turistech stýská. Mnohem víc než po regulaci. Bohužel tak to je. Když je něčeho příliš, lidem to vadí a když se něčeho nedostává, je to taky špatně. Optimálně něco nastavit je velmi složitý, zvlášť to regulovat třeba zákonem nebo některým jiným opatřením. Já jsem spíš přesvědčen o tom, že by jedno z klíčových témat pro jihočeské krajské volby bude kromě vody a sucha otázka taky dopravy. To znamená dostatek parkovacích míst pro zádržná parkoviště, pro autobusovou dopravu, vytvoření programu, aby turisté jenom neprojížděli, ale přespávali. To znamená, je to o tom, že já jsem spíš zastáncem poskytnutí kvalitních služeb a ubytovacích kapacit, aby lidi zůstávali a utráceli peníze a mohli se rozvrstvit nebo prostě rozprostřít do celého jihočeského kraje a měli důvod zůstat. Kdy jste naposledy navštívil Český Krumlov jako jihočeský poslanec a krajský zastupitel? Jejdamane, to je měsíc zpátky asi. A jaký jste si odvezl pocit z tehdejšího Krumlova? No, je to podobně jako ve všech městech, která jsou založené na turistice. No. Je to takový smutný obrázek. No. Co se domníváte, že by bylo smysluplné i v rámci krajské či komunální politiky udělat pro to, aby to město dostatečně dobře fungovalo, aniž by bylo jenom závislé na přívalu turismu? Poněvadž například před několika týdny jsme se dívali, jak Benátčané obdivují, jak mají delfíny téměř v těch nejvíce městských kanálech. Ideálně, když se kombinuje cestovní ruch ve spojitosti s nějakou výrobou, to je celkem jedno čeho. Protože když máte několik pilířů, několik noh, na kterých stojíte, tak když přijde nějaký náraz, tak vás to tak nerozkolísá. Samozřejmě, když máte biznis založený jenom na jedné věci, tak v okamžiku, když přestane fungovat ten biznis, tak vás to ohrozí. Ale bohužel to není jenom otázka Českého Krumlova, to je otázka všech velkých měst. A to, co do budoucna a jako výzvu, co bychom měli přijmout, je, že bychom se měli zaměřit například na nový průmysl, nanotechnologie, něco, co má přidanou hodnotu a tento průmysl do České republiky dát. Ukázalo se, že v krátké době bez jediné koruny subvence od státu čeští podnikatelé, Akademie věd, ČVUT byli schopni vyrobit spoustu respirátorů, 3D tiskárny. To znamená, tohle to já vidím jako cestu nejenom cestovního ruchu, ale nové technologie, nové pracovní příležitosti, šel bych tudy. Takže i pro Český Krumlov byste doporučoval tento model, třeba podpora rozvoje podnikání nejenom v oblasti turistiky, ale i právě dalších jiných odvětví, stejně tak jako v Jihočeském kraji? Já jsem zastáncem, že nejenom Český Krumlov, ale i jiná města v rámci jižních Čech. Především je to o osobní iniciativě, ochotně podnikat a já jsem přesvědčen, že v jižních Čechách je spoustu šikovných lidí. Tak to říká Jan Bartošek, nejen poslanec za Jihočeský kraj, za KDU-ČSL, ale také krajský zastupitel Jihočeského kraje. Tak já doufám, že v příštích týdnech bude vaše cesta do Českého Krumlova o něco veselější a že budoucnost tohoto města, který je opravdu perlou, bude jenom veskrze, jak se říká, za příznivého slunce. Děkuji vám za to, že jste byl dnes v našem rozhovoru pro Web Krumlováci a přeji vám hodně zdaru.
Já děkuji za pozvání a těším se, až nám ulice zase začnou žít a pulzovat.